Zemědělci z Úplavic. Jeníčku, nemohl bys mě trochu pomoct? Na mě nikdo nepozná. Já jsem z vesnice. Na výjimečné exkurzi. Samozřejmě, že neopomeneme navštívit proslulý plzeňský pivovar. Ten nejedeme navštívit, ten jedeme vypít. Jakou si budou? Představ si, že budeme mužský zvlášť a ženský taky zvlášť. Když vy děláte, jako byste spolu byli teprve druhý týden. To bylo pořád řeči, že podezírám zbytečně. Puk. Dlouho pamatovat. Česká komedie. Je pořád řeči, jak se to za poslední leta na vesnici změnilo. Peru se jako za mlada furt. Tři chlapy na cestách. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.